smáří. Už jedeme do toho, ukážte se. 13.8. Leátka, ručníky, hip-hop, house, aquapark, music, day. Jasně no, a vem si šnorchla brýle, buď dobrej. Budeme tam my, bude tam LK, bude tam nějaký housík, budou tam bazény hlavně. Takže přijď, 13.8. Klášterec. Aquan, music day. Stopni si kanoistu a přijeď. To je základ. Mít svýho kanoistu. Proti proudu. Čau. No. Classic.